počítače s Windows 10 a procesory Intel dokážou víc. Tak jako vy. Abychom demonstrovali jejich silný výkon, najali jsme akrobaty. Kdo dokáže víc? Naskočit a rozjet to umí oba rychle. Ani jednoho jen tak něco nerozhodí. I ve větším počtu zvládnou víc, než byste čekali. Ale pozor! Tady se ovšem stále jede naplno. Chtějte víc?